Zdravím všetkých, tu je Alfonz späť vo War Thunderi a dnes si na chvíľku dáme pauzu od nových jetov z updateu a mrkneme sa na niečo staršie, konkrétne starší stroj z druhej svetovej vojny, ktorý je dosť unikátny a tým je Churchill Petard s obrovskou 230 mm petardou a s dostrom menej ako 100 metrov, čo je garantovaný recept na skill issue. Aby som tu nebol sám, na toto dobrodružstvo som sa vydal s Furym a s Monom. Fury, to čo si zobral? Ja neviem. Povedali ste mi, že zober niečo, čo je na diaľku. A ja som to zobral tuto. Akože, dobré, je to pravda, ale vyzerá to hrozne, ten tank. Ja viem. To ešte horšie, jak British Engineering. Kámo, to... Je early Soviet Engineering. A kukni, čo mám na tom, jaké nadžabané kričky na tom. No, takže nejak tak by to mohlo. Ej, Alfonz. Nauč se mířit, Alfonz. Jo, měl bych. On mi trefil tu, no, on mi trefil munici. Ne! Tam je F2. Ne! Jsem dead. No dobré, ale teraz už musím trafiť. To netrafím. Ja som netrafil typka 5 metrov odo mňa. To ešte nestalo u žiadneho tanku. Ale tak stále tu mám Churchilla, jeho mighty armor. Neviem, či z tejto prekernej situácie vyviaznem živý a preto by som poďakoval členom Sopel, Martino Pálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Karel Page, Lukáš Kubalík, Ferret, Konkons, Relhoxto, Japonský Partizán a Mimaj, tako aj ďalším za podporu, veľmi si to vážim. Tá F2 ma nevie zničiť zozadu. To je Germany surfer. Ja dostal už. Panzer to dostal. Len aby ste neprišli aj, že by som ja nechcípnul hneď. Hej, tam švet. Len tu F2. Jedu, Alfonz! Ja odznova musím nabíjať, to nie je nehoráznosť. Ale čoho som si tak všimol, stále mám úplne v pohode osádku. Á, páč. Zase nemám kanón, ale no tak už dosť. Fury došiel zachrániť Alfonza. Yes, Fury. Ja si hovorím, joj, tam ich je trošku viac. Tu sú. Kolik metrů? Nevím, 25? Hoči, čakajte, já tam shodím bomby. Já tam shodím bomby, čekajte. Alfonz, já si ještě hovorím, že joj. Alfonz, kavalerie je tady. Ta najpomalšia kavaleria na světě. A já si ještě hovorím, joj. Zase nemám kanon, haló. Minu. Čekajte, už letím. Ó, čavo mi dal jaký shot. A nehovor, že zase musím odznova nabíjať, lebo ma to fakt už nebaví. Uf, mono down. A zase som tu sám, paráda. Sa neviem ešte, že som nažive nejakým... A tu je čavo, Vavrečku. Čakajte, Alfonz, označ mi prosím ťa. Tu sú. Bombarduj. Jedu. Aha, tam sú. Ja som netrafil. Ja mám tak skill issue proste. Yes, máš tam dvoch. Hej, ale tá F2 tu stále žije a to je, neviem čo, to je F1. Počkaj, pennem to, 20. Yes! Ja žijem! Počúvaj, ja som trafil Stuarta a dal som mu pás, hej, môj prvý zásah a dám pás. On ma prerazil. Víš, to je skill issue, takzvaně. No jo, no pozerám. Čo je skill issue, v pravom prenose. Krokovládej, citlivost, bum. No, to je good. Teďka už bychom mohli odstřelovat to C-čko. Tak snaha bola. Nechcete mi pomoct. Počúvaj, zase som trafil tank a dal som mu pás. Čo mám s tým robiť? Jak to mám strieľať, alebo čo robím zle? Nestrfuj pásy. Oh my god! Wow! Čo robím zle, hra Štuka? Neviem, čo spomnal Sunderlanda, když si kapnú zónu. Ale to za koľko, ty vole, sa bude predávať ten tank? Za 0,3 gajdin coinov? On sa bude môcť predávať? To je hezká kolektívní, ale to je těžký sehnat, že potřebuješ 6000 skóre, abys to mohl prodat. O, je tam týpek, je tam týpek! Netrafil som. To letelo prostě tak asi 5 sekund. Pak městší vzdálenosti. Fakt to dělá. Ale já jsem to mal celkom dobro odhadnuté, len to letěl moc dlouho. Asi to neměl, když jsi strefil, když ho nestrefil, Alfonz. Ale on se hýbal. A ten delay, kým to dopadne. Já mám také skvělejší s tím tankom. Mono, a ty těž? Idem tam. Ale já mám kanon. Je blízko, je blízko? Oh yes. Jo. Ne, já ho přestřelil! Nemám kanon. Vystřelíš? Já opravdu 13 sekund. Dobré, já ho zramujem. Já se ho zatím změřím, tak se tak ho nehýbí až moc. A počkej, já ještě to budu muset nabít, jo. Boha, dobaně, já ho zramujem. No, nabíjaj. 55 sekund, 22 sekund. Dobré, já opravím kanon a ty nabíješ. Dohoda? Nie, to... To lietadlo len, že tu není nic k vidění. Bacha. Nice. Teamwork. Oj, chudák typek. Dostal čoudu. Jako, víš co, ten tank je úplně jako na hovno hrát. Jako hrát, ale zároveň, když jsi nepřátel a máš prostě 57 mm pene APHčko, jak chceš prostě zabít Churchilla, že? Byl dostavený, aby kolem tebe byla pěchota. A typek. Já ho netrafil fakt těsně. Nějakých 85. Prevrazil má. 90. Sejmí ho. Yes! Já jsem to fakt netrafil, že o 5 metrů. Ze zadu. Slyšíš? Jo. A je. Jo, zleva. Yes! Nice. Já mám první kill. To tomu říkali dustbin, ty munici. Mají Ačko, nezájem. Já vidím moc daleko. Je open top? Jo. Tak kulometem. To je 270 metrů. Ty vole, tak já tak nemám možná. Ne, já bych možná šel zpátky do mě. Hele, mě sflankuje PB. Ale tato na mě letí. Dobrý masky, když už jste nějaká Alfonz. Uf, ale pravda. Ne? A už Cčko zničili toho Ziri na trojku. Wow, to jsem výborně trafil. Au. Teraz tak plus 100 letí, kým prebijem. A absolutně netuším, jak ho trafím. Tak já to radšej zkusím rašnout. Snaď ma nesejme. Já jsem to netrafil. A proč oni mají zase Crusadera? Veď my máme mať Crusadera, jsme Briti. Já mám pocit, jaké někteří hráči byli boti. Nejsou. Letadlo, Štuka, ach jo, no tak, pojď ukončit to. Potřebuješ někdy tam něco poslat? Jo, na mě.